Vidím tam jeden, dva, tři kontakty. Střelba. Je vaše? Ne. Ale kdo to je? Kdo to střílel? To si nebyl ty, Kete. Já jsem mrtvej. Aha. Já jsem neviděl toho druhého, vidíš. Já jsem šel po tom, co šel. Jo, já jsem... Hodil jsem bomby, teďka střílíš ty? Jo. Jo. Myslím si, že toho má dost. Prošlu na ní, hledat zemi. Jsem na tvojí čtvrtý asi, ten kde druhý je za mnou, za mnou, za mnou, už ho vidím, už ho vidím. Střílí, střílí, střílí. Dobrý, nechal tě. Jo, už ho vidím. Tak dotáčím za něj. Jsem za tebou. A já jsem mu vypnul motor, hehehehe. Tak dobrý. A to zabij. Ne, má vyplej motor, dej se mě. Dobrý, tak já jsem taky bomby zahodil, tak... Letíme tam teda. Tak kde tě mám? Nad tebou. OK. Jako za řekou teda, jo? Jo, jo. Za řekou k nám, no. Něco tam je. Auta. Levou. Budu točit levý, jo? Na ty křižovatce, už to střílí po mně, vidíš to? Jo, vidím to, vidím to, asi to nalítá. Po něm. Něco dostal, ale neviděl jsem obou. Ne, žije v teď. Nevím, točím. Nebo nevím, čoudí tam něco, ale... Asi... Asi je mrtvý. No jak to čoudí, tak je mrtvý. No to po nějaké době vybouchne. To jsi viděl, Forest, tak? Zničil jsem ho. Na té kolmí jsou minimálně tři auta, dva jsou u sebe. Rozumím. Čin. Jeden vyřízený. Jeden, dva, tři vidím ještě. Rozchytávají stromy. Vždycky to najednou. Jo, super. Se ti tam krásně postavili. To byl nějaký muničák nebo co? Fuj, ještě se tohle dostal na dálku, ne jako tam toho. Ještě jeden by tam měl být jenom. Ještě tam je jeden za ním. Jo, toho přesně jak to hoří. Za ním je tak 10 metrů. Musím to spíš nalítně ze zadu, ať na něj vidíš. Protože zepřed na něj vidět nic. Ale on je objíždí, je už je před ním a jde na tu cestu na zpátek. Yeah.